Kdo nejméně spolupracoval s ostatníma? Já. Kdo stále nepochopil, že jsme v reality show? Já. Ne, a to není špatnýho. To není špatný, naopak. Kdo není dobrým příkladem pro mladší? Tohle vím přesně. Já. Kdo se neumí omluvit? Já. No, já jsem označil Marka kvůli tom posledním vyjádřením. Kdo dluží v insolvenci přes 1 000 000 korun? Cože? To si děláte pr... Si děláte srandu, ale už ne. Tak to já nebudu dělat. Já nebudu odpovídat. Aha. Já? Děkuji. Jak vidíte, Marek není dokonalý. Datel. Léčí zapakatel.